Po pouhých 15 měsících od položení základního kamene byl Národní dům slavnostně otevřen 10.11.1894. Stává se sídlem četných spolků a korporací, Měšťanské besedy, pěveckého spolku Hlahol, Matice školské, Vinohradského sokola a dalších. Byla zde známá restaurace, kavárna, letní i zimní zahrada a své místo zde měla i knihovna. Konaly se zde plesy, významné koncerty a politická shromáždění. Působila zde operní a operetní scéna i známý pražský kabaret Červená sedma. V roce 1913 zde zahájilo provoz první vinohradské kino Minuta. Po válce v budově sídlil Státní soubor písní a tanců a v 50. letech získali Vinohradský národní dům Československé dráhy, kterému později dali název Ústřední kulturní dům železničářů. Od prosince 1994 zajišťuje provoz tohoto kulturního domu soukromá společnost Národní dům KDŽ SRO.